Skutečská městská policie vybírala tři nové asistenty prevence kriminality ze zhruba 40 potenciálních uchazečů, které jim doporučil tamní úřad práce. Strážníkům budou pomáhat jak přímo ve skutči, tak také v lůži a proseči. Budou hlídat přechody pro chodce, dohlížet na pořádek na dětských hřištích a vypomůžou přes léto v době dovolených doplnit hlídky městské policie. Hlavně se ale zaměří na komunikaci s obyvateli ze sociálně vyloučených lokalit. My máme jakoby městská policie skutečně má tři města, je to Skuteč, Lůže a Proseč. A zejména ve Skuči a v Lůži ty lokality skutečně máme, no, hlavně teda v Lůži. Teď to je v takovém stádiu, my jsme mysleli dva pro Skuteč, jednoho pro Lůži a jednoho pro Proseč. Nicméně v Proseči teďka s těmi Romy nějak problém jako není, takže zatím začneme s těmito třemi asistenty. Zkoušíme, zjistíme, jak to funguje. Víceméně toho lůžského asistenta budeme používat i v Proseči, jo, tam převezeme, takže zatím jako máme do budoucna možná dáno, že bychom mohli mít čtyři, ale zatím to chceme rozjet s těma třema.